Dobrý den, krásné odpoledne, my jsme Karmínek a jsme nejmenší sbor, no nejmenší, největší, ale věkově možná nejmenší při naší základní umělecké škole Turnově. A dneska vám zaspíváme několik našich nejlepších písniček. Ještě vám ukážeme, jak se zdravíme v hudebce, to je hezký. Tak. Jo. Dobře, poslouchejte. Dobrý den, děti. Dobrý den. Chalupy skrání, černá pěknou pání.
čem bude následující písnička. My vám kousek zaspíváme. Tak o čem to bude? My tak ještě jednou. Pořád nic. O koze. Ne, ještě naposled. O dětech a úplně to malinkatý miminku. Tak jdeme na to. Přijeli všichni? Přijeli jste autobusem někdo? Autem! Pěšky, autem, na kole někdo? Pěšky! My vám zaspíváme o všech dopravních prostředcích, kterými se dá do divadla přijet. Tak. Auta, a ty se dá tu Ale na kola hore.